že ten díl skončil, ale bohužel je tady něco vypadlo mobilu, takže jsem to neudělal úmyslně, abyste se dívali na druhý díl, jak to dopadne a vylezu z toho hotelu. Jo, protože já to jedu všechno, říkám, virál v kompletu. Hele. Jo, že s nima je ukázali, jo, takže jinak ale umím normálně všechny jazyky tady, se všema se domluvím. Takže klidně se na to podívejte. Sám, když se pak na to dívám, tak to je trošku dát, nebo trošku, řekl bych, že to je vtipný. Takže sleduj. Dostaneme se ven, jo, jako by nic. Vidíte nějakou ostrahu? Já ne. A podíváme se, kde jsme byli, v jakém hotelu. No a půjdeme, hele, tam je nějaký hlídač. Moment, takže ten hotel se jmenuje, já nevím, třeba, když ho někdo pozná. Furt nevím, to je jedno, podíváme se dopředu z brány. Hele, já trošku popoběhnu, aby jsme to urychlili. A ještě jednou se omlouvám, že fakt jsem to úmyslně nestopnul, jo, abyste se dodívali. Ale bohužel, jak hele, trošku mám i rozbitou selfie tyč, jak prolejzám těma hotelama, nejenom opuštěnýma. Jo, jak třeba jsem byl, ale já jsem si myslel, že to je opuštěný hotel. Teď přesně už ani nevím to jméno. Zezadu to vypadalo, ale řekl bych, že horší snad než u Cikánů. A to byl normálně obydlený Helia. Obydlený hotel, kam jsem se dostal, bez problémů vyšel ven. Ale lidi, teď to bude teda reklama pro ten hotel vynikající. Tam bych si nedal. Hello, počkej, oni se mu chtěli pokecat. Ani balenou vodu, hele. Hello, runnings, together. Bye, hey, do you speak English? English, how are you? Hey. Very well, to jsou borci u krizečky. Naučíme je, počkej, brutální bitky. You say hello, brutální bitky. Brutální bitky. Hey, you say brutální bitky. Brutální bitky. Jo, díky, čau. Takže i pro vás, pro fanoušky, jsem tady naučil slovo, protože já tady učím slovo jebej. Je to takový můj pozdrav, nějaká moje image, mám tady i trička, kdy už teda si o ně řekli, jo, a ten můj kanál tady sledujou. Takže vidíte, takhle, ten personál třeba bych řekl, tady je přátelský, jo, ty jsou v pohodě. Ale, byl jsem na dýze ve městě, klidně se na to podívejte, Psychopat Tunisu Disco, je tam teda víc částí. A na závěr, moje žena, která fakt se takhle nevyjadřuje, poslechněte si, co k tomu řekla. Ale tady pokecáme s ochrankou. Hello, my friend, hello, how are you? My name is Psychopath. Your name? Merci. Do you speak English? My name is Psychopath. Your name? No way. Hele, you say brutální bitky. You say? Brutální bitky. No, nerozumí, ale nic. Čau, díky, thank you, bye. On nerozuměl. Chtěl jsem to taky ho naučit. Brutální bitky, hele, takže normálně vycházím. Hello. Ahoj. Do you speak Czech? I am Czech. Do you speak English? Do English. You say, my friend, brutální bitky. You say, brutální bitky. Čau. Ale, takže další lidi, kteří jsem to naučil, oni se to stejně nebudou pamatovat. Ale co chci říct, hele. Tady, hele, akorát tady zbyla neprůstřelná vesta, jestli tam vidíte. A... čau. A nikdo mě nekontroluje. Takže když byste se zeptali, zda jsou hotely střežený a zabezpečený, podle mého názoru, tak můžu říct jedním slovem, ne. Teda ne, ale všechny, zase abych teda nekřivdil a trošku popoběhnu, abyste viděli, že se dostanu až na hlavní silnici tohle komplexu. Ano, teď budete říkat, nejsem místní, jsem cizinec, takže proto se dostanu všude. Asi máte i pravdu, ale pokud by tady chtěl někdo něco zaškodit jakýmkoliv způsobem a nebyl cizinec,
tak to má hrozně jednoduchý. Hele, takže tady ještě koukám další nějaká brána. Tenisový kurtíčky. A když už tady tu bránu překonáme, tak jsme úplně na hlavní silnici. Jo, jak dneska jsem teda chtěl ještě natočit. Tady jsou solní jezera. Jo, anebo další ještě objekty. Protože zatím jsem se dostal, říkám, všude, až teda na to letiště. Jo, to teda bylo střežený. Zase, dostal jsem se ale tu hlavní, no tu první bránu jsem se dostal. A normálně jsem šel, měl jsem mobil na selfie tyči. Pak teda mě odchytli, jo. Ale kdybych ten mobil měl chytře daný třeba, nebo nějakou minikamerku, jo, tak mě tam nikdo neskontroloval, dostal jsem se už i dovnitř, jo. Proto to budu muset i máknout, tu techniku, protože chci dělat i záškodnickou činnost v České republice. Ale, takže teď, když vyjdeme, tak jsme úplně na hlavní silnici. Takže tady si vím, že jsme kolikrát už šli kontrolu a zatím vůbec jako nikdo se nepodíval, že mám úplně jinou pásku na ruce. Takže sleduju. Jo, hele, dám si s nimi nějakou, zase naučíme brutální bitky. Chcete to? Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Hello. Tak, do you speak English? Do you speak English? Yes. You say hello my friend, brutální bitky. Brutální bitky. You say brutální bitky. Brutální. Jo, díky. Čau, díky. Čau, čau. Čau. Bitky, bitky. Čau, čau. Ale takže lidi, víte. Dostal jsem se úplně a jdeme se podívat, co to je za hotel. Se všema pokecá, že nikoho nenapadne se podívat na moji pásku. Já teda nevím, jakou tady mají barvu. Když se podíváš, jmenuje se tady ten hotel. Ale Sara Beach. Si to vidíte. A nevím teda, kolik ani má hvězdiček, jo. Takže pokud tady někdo byl, tak může k tomu klidně napsat koment, jestli tady byl s tím spokojený, nebo nebyl. Takže, co bych vám ještě řekl na závěr. Ale teď jsem tady, nevím, co je to tady za, jestli to jsou další hotely, že říkám, že vždycky vyběhnu ráno, buď to na jednu stranu nebo na druhou, dostanu se do hotelu, do opuštěných hotelů, do nějakých objektů, jsou tady i stadiony opuštěný a natáčím to. Bych řekl, jo, já myslím, že už se konečně někdo zastaví a zkontroluje, já mám tady kecala s nějakým místním. Že lidi táhne zlo, agresivita, ale natočím vám letadlo, jestli ho teda bude vidět. Jo, ale to je proti sluníčku. A ne, normální video, dobrý, který vám dá informace, něco vám přinese. Takže takový jsme my, a to nejenom Češi, ale to jsou lidi na celém světě. Pozdravíme ještě autobus. No, mrknu si tady, co ještě za další hotely. No a pokud se vám to líbí, tak sledujte moje videa. Jo, a pokud se vám to nelíbí, tak je nesledujte, ale klidně to hejtujte. Napište, že jsem kretén, retarda, magor, vylízanec, trapák a další super oslovení. Ale hlavně, lidi, pokud to píšete, tak se na ty moje videa nedívejte. Takže na závěr řeknu a ukážu, hele, stop psychopatickým videím, ano či ne. Takže nazdar brutální bitky a jebej.